Nicméně, vážení přátelé, zeptám se, je tady někdo poprvé? Pano na zádu křičí já. Ne? Já hovno vidím, promiňte. Dáma, no, tak. Tak kdo je tady poprvé? To vás je docela dost. 10? No dobrý, tak jo.
případě máte se na co těšit, doufám, že jste tady dobrovolně. Ano. Holky, když nemůžete kouřit nad stolem, tak můžete pod stůl. Oka. To už máme jaký vymyšlený, není nic vidět. Takže můžete cokoliv, no pánové můžete taky samozřejmě. Počkejte, až se poprý, aby zbylo na nás, no tak holky, tady Vlasta s náma. Ta by vlezla i na rádio Libere Žvalo, že jo? Ale v každém případě, já jsem si právě říkala, celý národ je v prdeli, jediná Helena je v říčce, víte? Tak jsem říkala, tak to musím trošičku jakoby pozvednout. A malinko mě zklamalo, protože my jsme minulý týden vystupovali z Čiči Tornádo a to bylo v sobotu u Litvínova. A už byli tak po těch volbách s tím připravený, měli rudý ubrusy. Dneska jsme se slečnou Vlastou vystupovali ve škole. Ale na to, že pro samý učitele bylo jich 80, tak docela to šlo, nebyli vymaštěný. Ti hezký kluci tam byli. No, přidali jim, tak už tam chodili ty kluci učit. A měli zase rudý lavice. Tak jsem si říkala, a ještě spousty tělocvikářů, a já jsem si říkala, hele, a myslíš si ještě červený trenýrky na tělocvik? Já to nevím, že jo? Holky, vy jste měli ty modrý gačky, víte? Ty červený trenýrky, no tak už se nenosej, prej. Ale rudý prapory tam jsou připravený, to už jsem viděla. No se to možná, já tady do toho mluvím a nevím, koho jste volili, že jo? Ale v každém případě dobrý. S náma na to zapomenete. Veškeré útra by jsou ty tam. Nevím, jestli jsem to tady vypravila, když jsme byli naposledy, vidím, že tady je dost pánů. Abych se neopakovala, ono se to může stát, ať si hovno pamatuju. Ale holky, víte, proč jsou chlapy mrvéry naštvaný celý život? Ne. Je prý málo sex. Protože mají kozy bez mlíka, vejce bez kořápky, ptáka bez křídel. A když zasunou, tak si myslí, že jsou v ráji a přitom jsou v píči. Takže vážení přátelé. Já jsem si říkala, že jste na to podobně jako já, že se vám to bude líbit. Jak se potkali ti dva, protože oni nám to všechno zvednou po novém roce, chlapi možná i vám to zvednou. Tak jak se bavili ti dva a na tom záchodě u těch pisoárů a ten jeden kouká na toho kamaráda a říká, ty vole, proč tam máš vytetovanou 100 dolarovku? To muselo. No a on říká, no protože to má strašně jednoduchý základ. Tvrdou měnu mám stále u sebe, můžu sledovat růst svého kapitálu a manželka může prokouřit kolik chce. Maso se po novém roce vyplatí nejvíc. Mužský přední. Páč málo stojí, neleze tolik do zubů a občas pustí i šťávu. Takže vemte si to v srdci a krásný večer! Vážení přátelé, dovolte mi, abych sem nepozvala nikoho jiného než tu vaši. Krásnou. Prý Vlastičku, no tak já nevím, koho Vlastička kouřila posledně. No. Tak kluci taky, no tak a hned u prvního stolu. Vlasti, už tady máš rezervé. Co vám to tak líbilo posledně, chlapci? Proto přišli. No ono se říká, to jednou zkusí, nechce jinak, že jo? Se mě Vlasta ani nesvěřila. Ale vy jste takový drobečci, kluci, no ono to pláme, já vím, ale vás měla všechny tři najednou, ne? No, dobrý. No, Vlasta je dobitý. Ale a vkus, nicméně já vám se pozvu vaši rodičku, krásnou turnovskou rodačku, ale já si myslím, že to je takový příjemný, tak dá se to říct, že vaši rodačku, že jo? Stejně tady jste většina z Turnova. Já vždycky, když jedeme takhle jakože okolo, nebo když se něco... Protože u nás je Trutnov zase, že jo?
A tak si vždycky vzpomenu, jak si to ty lidi pletou, ten Trutnov a Turnov, když my jsme měli vystoupení u nás v divadle ve Dvoře Králové nad Labem a byla s námi Anife Vyskočilová. A ona říká, tak jste, už jsem tady. Říkám, a kde jsi? No už jsem to tady projela a už jedu tím Turnovem. Přijela na to vystoupení až v 11 večer, vážení přátelé. Buďte nám prostě v klidu. Takže, zdravíme Turnováky, zdravíme místní a teď tu vaši Marono alias Marono.
No nečmu. Ty jsi se zapomněl hezka vykoupat. No já jsem takový prase, že jsem to strčela do huby, no. Tak. Je manželka nebo dcera nebo... Dcera, tak dceruška by ti měla trošku o tom malinko, taky bys mohla říct tatínkovi, aby si trošku jednou... Jsou ty dušičky. Tak tohle si nechtím, si budeš sušit hlavu, abys neházel prasátka, až budu nahoře. Tak. A já na tohle jdu. Já zůstanu tady, takže miláčko, já jsem strašně ráda, že jste přišli na lejny a máme ráda víno. To já si tady půjčím skleníček, je tady dole na stole, jak filce, kde je holky na nás. Je výborně, já mám řízek. Tak, já jsem to ještě vůbec dneska neměla nic v ústech, ale než se k tomu dostanu, tak já vám tady pro ven skutek. Já mám plnou vaškový lapsat. Chlupatý knedlíky. Chlupatý knedlíky, tam mám maminka přinesla, maminka vařila. Dobře, ale než se k tomu dostanu, přátelé, já vám tady v Rovensku přeji všem krásný dobrý večer! A ty na mě budeš celý večer takhle blbě koukat? Já. Fakt? To je normální. To je normální. Víš co, můj starý, kdyby se na mě doma takhle blbě koukal, tak jsem do smrti pana Miláče. Tak proto si sem přišel s dcerou Kštocha. Tak to je v pořádku, tak dobře. No jinak... Abyste se nepostranili. Na začátek takhle, když si bacha, by ti ty kozičky nevypadly z toho hnědního nekolíku. Já jsem si všimla, že kamarádka má... Co to tam máš, prosím tě, tohle? Péro, si strkáš mezi prsa, ty jsi báječná, člověč, ještě jsme nezačali, podívejte se, to je teda síla. Ty máš péra, a kde máš ještě péra, všude, prosím? Ale jsi volka. Jeho se ročně zeptám, když chci, že máš ještě ocásek navíc sám, tak... Dobrý, nic. To je úžasný. Já jsem přinesu za chvilku děvčata nůši. Jestli to je maminka, předpokládám, že se krásně smějete. Já dám pod vás to nůši a vy mi začnete snášet vajíčka za chvíli. To je fantastické. Nic. Kuřátka. Víte? Počkejte, já se k vám za chvilku dostanu. Já se musím omluvit, nejčtánce. Je teda, přátelé, tady z vás někdo... Já se zeptám úplně na rovinu. Je tady z vás někdo, kdo mě nezná? Vlastně hodně, to je dobře. Ty kecáš. Že se hlásí zrovna ty čoveče, prosím tě. Jo, Martine. Ne, a tě radši nepovídám, už se tě radši zniká. Já dneska potřebuji pořádnýho chlapa, no takovýho, dobře. A... Takže přátelé, pro vás, pro všechny, co mě neznáte, tak já taky se musím omluvit za to jako Julia Lendis. Já jsem dáma do té doby, než odevřu trošku a vezmu do ruky mikrofon. Ale, protože jsem blondýna, tak je mi všechno dovoleno. A jo, jenomže Miláčko, podívej se na sebe, ty jsi špatná blondýna. Jsou tam ty otrosty, tak víš co? A jsi skutečně blondýna nebo ne? No ne, já si myslím, že kdybych tě vytáhla a ty bys tady udělala stojku, tak se všichni přesvědčíme, že skutečně blondýna nebo ne. Před 20 let máš to. A 30. Já ti přinesu ochutnatý chlupáče. Chlupatý knedlíky, víš, ty, to, ty, asi, ty seš pražanda, předpokládám, koukám asi, ne? S váma budu mít holky strašně na stránce. To je rozhodně. A za to tady ta strana, tady ta pravá strana, moje, vy jste takový tichý. Vy mě tady přijdete holky jako na schůzi EOH. Když se na to podívám takhle, vám už tady chybí jenom tady Žena Švorcová. A vy na to vypadáte, že byste jí klidně mohla zastoupit. Nepodívejte se tady, vy jste úplně na to, vypomáte, že Máme tady žádnou stolu, nebo pro vědě, to je něco ještě horšího, než Česko a Lidl. Pod tým naším okéčkem
I jo, večer dobrý přátelé, to je úžasný, děkuji za taneček. Sameček jako mě stoupal. Ale já bych si kozáčka pěkně za to. Kozáčka je šampion, no. Kozičky, ale to až později. Ale když jsou ty český klasiky, takhle, kde pak ty... Čau, se vidíme. Jinak zdravíme Domču, ahoj Domču. Dneska si ještě zahrajeme, neboj. A tak, co si, a jak ty se jmenuješ, jo? A ahoj Alešku. Děkuju. Ty jsi říkám. Ty pak se ptáš, ty pak jíst doma. Ale já bych viděl. Alešku, jo, určitě. A prosím, ty jsi vyrazil do boje dneska. Co? No já budu bojovat, ale jako hodně hluboko. Ještě jsem si vyplakal žábonku. Ale je to úžasný, ale ještě klidně natáčit, protože já doufám, že uvidím ještě tu kazetu potom, domluvíme se o tom, jo. Děkuju. Chceš tady, máš tady starou, nebo? Sladou. Mám tady černou. Černou, a dobrý večer. Hezky si to užíváte, tak jako. A to tak velmi. Jo, tak to má, ano, takhle to má, drazí přátelé. Užívejte si, dokud to jde, dokud to ještě máte, holky. Pokud to bude prdeli. A i tak, tak co do člověku je, takže to mohle vydal se. Až se vydal v člověče do půlce, vidíme takhle hezky. Až teď mám kamarádu maličkého na rozdíl, hodně. Ale nemáš tady třeba něco v ruce, nějakou pistol, že byste někdo vystřílel, ne, to ne zase, ale... To nemůže. Ne, ale... Jako by není, Praze, to nejde tady. Tak Praze, to je Praha, že jo, to je to. No, a ty jsi tady jednou, vlastně tady bydlíš v Rovensku. Já tady takovou dávu, teď dojdu, jde doma. Kdo to je? Ty chodíš pěšky. Já vědě, takové policajní, ne takové. Já myslím, že tady máte koňku ještě, ne? Já mám tady kolo. Já mám koloběžku. To já mám rád na kolobě. Taky máš rád na čokoládu. Cože máš? Ty radši kolo? A jezdíš ze sedladlem nebo bez sedadla? Já si občas ráda jsem dám sedadlo a tyhle to mám takový zrůj. To je jedené, no už to zkoušela někdy. Tak já vůbec ne. Takové hodno, no, to někdy se svýknou a když je teplo, jo. No ano, samozřejmě, když je teplo, když jsi rozpálená, guláš na plotně, tak pak jako i se svýkneš. No, když jsi rozpálená, jo, tak to je to, jo. Drazí přátelé, já si myslím, že to chce podlez na naši policejní armádní generální. Takže děkujeme moc. Boženka, vy? Ne, Boženka, já nevím, jak se pamatuje. A jsi už na Facebooku, Božka? Možná. Ne, prolomení facebook.com. A co se ještě ne, to ještě, hele, to já tě naučím, Božka, tam všechno budeš vidět a znát, ale tam musíš být, tam jsou všichni, třeba Domčané tam je, že jo? Domče se nám seznamuje, vy. Někdy. Já koukám, že máš novýho, co? Ne, no aha, to je jenom kamarádi, ale tak jako hezkej, že jo, Božku. Kolik ti je, Miláčku? 16 už takhle, nekecej. To už víš, co to je sex, viď?
Ne, ještě ne. No už ve 13, Božka začala mě sedět už. Po pět minut, vidíš to, ale teď tě naučím. Jak se jmenuješ? Martin, no podívej, no ne. Se bude mít sváteček. Bude mít, ano. Ano, to je pravda, 11.11. A tak to mi ti popřeje všechno nejlepší. Pojď ne. Všechno nejlepší tvým svátečku, hodně štěstíčka, zdravíčka a vůbec ať ti to ještě, ať ti to dlouho stojí, jo? Tak Božka, tak si můžeš sednout. No tak to je kvůli svátku samozřejmě, že jinak já bych si nedovolila, že jo, samozřejmě. Ale, drazí přátelé, vy co mě znáte, tak víte, že jsem si zase na vás připravila nějakou... Co si řekne? Lupa, jak jsem řekl, abaďuru, lumpárnu. No prostě samozřejmě mě to nedá, abych šla do šatny jen tak. Sama, ale že ty chceš taky vystupovat, Božka, víš? Ale můžeš? Proč ne? Chceš vystupovat? Ne, tak na vejce, tak máš pambitku, kdyby bylo nejhorší, ne? Ne? Ale ne, to by mi mohlo dělat syna, ale podívej se, no. Ale tak dala bych si, ale ne, to hodně, ale každopádně. Drazí přátelé, já samozřejmě, je tady někdo, zdravíme novomanžele. No ale tak my ostatně máme už za sebou nějaký to vystoupení. Co myslíš? A nebo že byste vzali manželku? Co? Určitě. A ty se jmenuješ jak? Aleš. Aleš. Dá se, no. Jestli by ten kreslíš, Mikuláš, ne? Bych se nechal pokreslit celá, ale... Hele, zvedni se mi. No, fakt, nebo já. No, Alešku, já vím, že stojí, ale ještě takhle. Ještě ale, pojď se ke mně. Hele, takže máme tady jedno adepta. Ale víš co? Alešku, vůbec se nemusíš čeho bát, jo? No, jde jenom poprvé, nebo nic jiného, buď klidu. Jako by nastavoval, tak... To je tady teda... Drž si, ale hele, ne, aby ses nebál, nebudeš v tom sám. Jo, pozor, já jsem tak lečná. No, já bych takhle, já vím, že by si zvedla z vašeho stolu, ale já vydám mi za psi. Jo, uvidíš, ne? Takový poštěvák si v životě neviděl. Každopádně, drazí přátelé, já samozřejmě si myslím, že jsem ne, aspoň doufám, že jsem vybrala dobře. Nebojíte se, v pohodě, budete do toho, jo, Marie. Jenom pálit, ale já mám dobrou mastičku, úplně, všechno. Neboj, ale Martin je nějaký divokej čeviče. Ale já samozřejmě, aby vám to dodalo vnitřní sílu, já se zeptám diváků a divaček. Drazí diváci, drahé divačky, chcete dnes večer vidět vystupovat tu krásnou skvadru? Jo! A chcete to hodně? Jo! Že to nejlepší, viď? Jo, co jsi to myslela? Takže každopádně, takhle jak je vidíte, si prolíněte, takhle dneska vidíte na posledy. Já se přelíknu úplně, udělám z nich úplně něco jiného a to budete čučet teprve. Takže, Martíku, pojď sem ke mně. A úplně staženou prdel. To však je roztáhne, nebo... Zdravíme YouTube, ale... Já bych teď samozřejmě ráda pozvala na plac další velkou umělkyni, velkou zpěvačku, protože seš na Julie Landis, o tý je známý, ještě budeš ještě křičet a karuzo, ale... O tý je známý, že seš na Julie Landis, má... Že ti takový líto, že nejsi s náma v Martinku. Budeš, neboj. Ale seš na Julie Landis samozřejmě známá tím, že má ráda písničky o lásce. Ona hrozně pořád je zamilovaná, odmilovaná, znáte to. A prostě jí to nedalo a přišla s nádhernou písničkou, která se jmenuje...
Střecha lásky. Dnes přátelé, sešla Julia Landis a my jdeme poté.